Zase nestíhám na noční. Jak já to dělám? Kdybych se neusmíval na tu ženskou, tak to stíhnu. Měl jsem vzít na ní číslo aspoň. Ta by koukala. Příště to udělám. Do prdele červený. Ty vole, dobrá kára. To musí stát raketu. A ještě tak mladý, jaka se na to auto vydělal. Nejspíš povoláním senáček. No jo, ale má auto. A já nemám. A vůbec co je dělám? Jaký mám cíl? Zas jdu do práce, kterou nesnáším. Zas se omlouvat, že jdu pozdě. A ještě jsem tak přibral. No jo, jsou svátky. Po novém roce to schodím. Co po novém roce? Teď. Teda zítra. Zítra začnu běhat a nějaký fitko. Konečně se naučím angličtinu, nějaký kurzy. 6 firm za 3 roky. Ne, vážně. Musím konat. Hned teď. Nový život, nový já. Hele, zelený. Tak se podívám, co na tom Instagramu. Dobrý video.